Když Titanic se stoupil k dnu, tak záchranné čluny většinou byly poloprázdné. Už na začátku, kdy, jak jsem říkal, když vlastně začalo na do záchranných člunů, tak přednost měli cestující z první třídy. A ty opravdu byly nahoře na člunové palubě, nebo respektive byly v čítárnách, byli v kuřáckých salonkách a nechtělo se jim od hudby, protože hudba orchestra orchestr na Titanicu stále hrál, tak proč by se měli obíkat a jít někam do člunů? Že? Prostě nechtěli. Lodžfút byla vodorovně ale museli, takže částečně tam ta posádka prostě většinu, co chtěli, nastrkala, ale čluny se spouštěly třeba ze 30 cestujícími místo, místo 65 nebo 70, co se pak i vešlo bez problému. A když postupně už situace byla vážnější, tak kapitán zvolával ty záchranné čluny zpátky, aby připluli zpátky k lodi a mohli se na lodi další cestující. Ale ani jeden se nevrátil. Prostě jestli říct, byli to zbabilci, ty námořníci, co byli na těch člunech a kormidelníci. To je těžký, no. To je, Tam by... je taky docela pravděpodobnost toho, že když se potápí taloj, takže že stane tom, že, že to stáhne se To, botyču, toho se báli, ne? právě toho se báli. Nikdo nevěděl, jestli Titanic bude potápět dvě hodiny. No dvě a půl, skoro tři, vlastně dá se říct, že jo. Uh, Thomas Andrews, konstruktor Titaniku, řekl kapitánovi, že Titanic má před sebou hodinu, maximálně dvě života. On se potápil bez mála skoro tři hodiny, že jo? Takže opravdu se prostě nevraceli. Ale abych odpověděl na tu otázku, když se ty tak potopil a všichni slyšeli tam křičet ty lidi, tak uh, věděli, že musí nějak zasáhnout ty námořníci. Takže se začali sjíždět, začali svazovat čluny k sobě, aby cestující mohli přešlapovat, nebo teda přestupovat, aby se uvolnili místa a dva čluny se pak vydali zpátky. A bohužel, že oni prostě přestoupili ty cestující z jednoho záchranného člunu do druhého, tak těch lidí, kteří to přežili, už nebylo tolik. Ale někoho zachránili ještě. Ano, ano, ano. Co jsem taky slyšel, a to mi řekni, jestli je pravda, že někteří ty lidé, kteří byli ve vodě, tak se chtěli nalodit na ty čluny, někteří už byli jako plný, a že mlátili pádlem, že do nich i stříleli. to i v tom filmu, podle mě. No. Je, to, je to možný, že se tohle to dělo? A, na palubě se střílelo během nalodování na záchranný čluny. To bylo ale ještě na palubě Titaniku. A když už to bylo ve vodě? A o tom, Vím, o čem mluvíte. Uh, tam teď bych nechtěl si vymýšlet, ale úplně jako, že by se mlátili pádlama, to zasne, Jak říkám, ono to naloďování, když se nebavíme o té úplně poslední fázi, poslední pár záchranných člunů, probíhalo celkem v relativním klidu. Jo, a těch lidí do vody neskákalo tolik. Proč by se skákal do vody, když šlo tě stále nad hladinou? Potom ke konci už lidi samozřejmě skákali. To už byla úplně jiná situace, ale to už se ani nespouštěly čluny. Nicméně ke konci teda, když se spouštěly ty poslední záchranní čluny, tak lidi skákali do vody s tím, že by se pak chtěli dostat na ten záchranný člun. Ale nikdo z námořníků nepřiznal, že by někoho praštěl pádlem. Během spouštění ano, protože jak se spouštěly ty čluny po jednotlivých palubách, nebo respektive míjeli ty paluby, tak třeba z promenární paluby A se tam chtěli dostat, tak tam se museli těma pádlama si prostě Ale z vody to úplně asi ne. No a taky vylézt z vody, že na člun je celkem nereálný, podle mě. Jako. No, oni by pokud pomohli, nepomůže, samozřejmě. Sám, pokud nikdo nepomůže, jako sám od by člověk jen tak nevyleze. No? Asi jo, asi by se tam dostali, tak i oni tam ty čluny kolem toho, kolem toho záchranného člunu měli samotný takový lanka, jo, který jo. se dalo chytit a po který se dalo vytáhnout zpátky. Ale nechtěl bych se pouštět úplně do nějakých spekulací, jestli mhm. teda je tam mlátili v té vodě nebo nemlátili. Jak říkám, uh, ty námořníci se k tomu nepřiznali, a během toho spouštění to se přiznali, to prostě museli střílet. Nestříleli do lidí, stříleli prostě do vzduchu, lidi se lekli a uhnuli. Mm -hmm. Ale to už bylo opravdu šílený extrém, to prostě jste věděli, buď to se na dostanete, nebo zemřete.